jsou nejlepší holky v rámci českého závodu. Tak jo, pojďte klukům za tleskat, jsou kluci do 15 let. Takže Mára, Adam, Joachim, pojďte klukům za tleskat, to jsou kluci do 19 let junioři. Jo, klukům taky se mají zatleskat. Pojďte holkám za tleskat, protože já jsem strašně na sesame zjednalý, že? Pojďte udělat bordel. Takže jo, junioři, kluci do 12 let, já doufám, že se uvidíme příští rok. Vole, to vypadá, že jsem špatný!